Já jsem profesionální horník. Mám skvělý vrták, ještě lepší chňaplák a hlavně helmu se setýlkem. Ale jediný, co mi ještě chybí, je pořádná kára. A to se dneska změní. Doufám. Tak jste se těšili na ten další díl stejně jako já. Já si vlastně myslím, že jste se možná těšili ještě víc, protože vy nemusíte farmit. Já bohužel jo. A co jsem taky udělal? Odvezl jsem plný kamion zlata, ten jsem prodal, takže máme 9400. A potom tady máme ještě plnou várku dalšího zlata, kterou tady teda já nejdřív budu muset naskládat. Zjistil jsem, že když to takhle aspoň plus minus nějak skládáme dovnitř, tak se tam toho vejde strašně moc, samozřejmě. Takže si to tu krásně naskládám, ať se nám to tam vejde, protože vy moc dobře víte, na co potřebujeme penízky. Mělo by nám to víc tak akorát, protože samozřejmě věc, která mi teď trvá ze všeho nejvíc a je strašně otravná, je přesně tady to jako skládání těch materiálů dovnitř, ať už toho nespracovaného nebo toho zpracovaného materiálu. Teď si představte, že bych měl otvírací střechu, že bych to tam prostě naházel, neřešil, udělal tam hromadu a prostě odjel. To by bylo krásný, to by bylo efektivní, no ale sen může být brzo realitou. Už tady doložíme posledních pár kousíčků, tak, tak a tak, zavřeme, jedeme, zaparkujeme, otevřeme, vyložíme, zavřeme, pokocháme se tímhle nádherným pohledem a prodáme. 7400, oh yes. 16800 máme na našem bankovním účtě. Náš nakladák tam možná můžeme nechat, protože už ho vůbec nepotřebujeme. Protože to, co jdeme teď kupovat, je tady tenhle ten Tarius, což v současné době by mělo být nejlepší auto ve hře. Tak, podívejte, jak vypadá, já se na něj tak těším, kámo. Jak už tady prodává ty drahé věci, tak mám oblek, ne? Jak v Apple Store, tam ani nemají oblek. Na co si to hraješ, kámo? Jsi prodej na Louis Vuitton, nebo co? Radši mě zkásně o 14 000, jo, vem si to, prosím tě. Tak, díky. Spíli mě 9800, ale máme nejlepší auto ve hře. Pozastavme se nad tím a hlavně já jsem myslel, že tady můžu nechat to auto a odjet s tímhle, ale já ho samozřejmě musím nejdřív rozbalit a odvízt si ho domů, takže počkej. Dáme si poslední jízdu tady s naším kamionem. Jako není špatný, ale prostě víte co, není to 10 z 10. A vy chcete 10 z 10. Jo, tohle auto je prostě jako ta holka, kterou zbalíte na party. Je sice krásná, všichni kamši vám ji záviděj, ale prostě doma nevaří, neuklízí, nepere, nic nedělá. A to vy nechcete, protože v kufru svého auta máte holku, která jde se zasedit, je nádherná, umí vařit, umí brát. Já nevím, jak mě to napadlo, jo. Asi ne úplně vhodný přirovnání, ale prostě už chápete, že mám radost z tohohle auta. No a teď počkej, já se tady budu muset přirovnat, že naší starou holku, chci říct, možná tedy náš starý. Můžu to nějak jako dát někam pryč? Vejde se mi to. Nevejde. Kot, kam to mám dát? Yes, no, oh. Vítej doma. A tak to je teda, wow, tak ta korba je obrovská. A hlavně, co bude náplní dnešního videa, je tenhle ten čudlík. Tohle to je ultimátní výhoda, protože samozřejmě tam u toho prodávacího místa mě stačí, když to jenom vysypu, což je bomba, ale hlavně, já když si to přivezu z hor nějaký super drahý materiály, tak my jeme, až si uděláme nějaký pořádný automatický setup, což dneska zkusíme, tak nám bude stačit, když to vysypeme sem do tohohle. Ono všechno se to zpracuje. My si uděláme nějakou nákladní rampu, nám to samo naloží a my jenom odjedeme. To bude tak brutální úspora času, že to ani není možný. No a není čas ztrácet čas. Jedeme do našeho tady nákladňáku. Ještě, ok, tak jede rychlejš. Podívejte na to, nádherný. Já nevím, jestli stejně nemůžu barvit auto, já bych ho chtěl hrozně do červený, ale o to teď nejde. O co teď jde, že jako nejsme ani náhodou na konci hry, budeme muset extrémně moc peněz na ty pásy, hlavně na větší pozemek a všechno ostatní. Já bych teď mohl jet těžit zlato, ale jelikož už mám teď nejlepší vrták, nejlepší chňaplák, nejlepší auto, tak já bych se chtěl zkusit vydat. No, ale já nevím, kde to je trošku možná problém, ale zkusíme to najít, protože já jsem koukal na videa, kde se dá sehnat nějaký dobrý matroš. A totiž je tady jeden speciální matroš, jo. Zkusím ho najít. Tady jsem ještě nikdy nebyl, takže doufám, že jedu správně. Ale jo, hele, stoupáme a my rozhodně potřebujeme nahoru. Tak, a moment, tady to je špatný, to je rozcestí. Zase to měl víc nastudovat. Počkej, co je tamhle? Jo, počkej, tohle je ten výtah, který teď odjel. Já doufám, že ho nepotřebuju. Počkej, já si myslím, že tam ještě nepojedem. Počkej, nechte mě chvilku přemýšlet, já si vzpomenu, kudy to bylo. Počkej, moment, tady jsem, aha, co jsme to našli? Obchod s elektro... What?
Já už vím, co to je, já jsem o tom viděl nějaký videa. Ó, tady jsou ale, okej, wow. Wow, tak tady to bude, ježišmarja, jasně. Tady máme timer, tady máme, okej. Tak tady je totiž strašně, tady jsou i logický obvody, ježišmarja. Já si budu muset oprášit mý znalosti redstone návodu z Minecraftu. Tady máme alarm, máme tady prostě nějaký bzučáky, máme tady neony, máme tady samozřejmě tlačítka, kabely, máme tady, jasně no, tohle jsou prostě AND gate, NOR, XOR, jo, ale tak no, tady jsou i nějaký radiotransmitter, day night detektor, oh, ježišmarja, jo, tak tady těch obvodů bude tady máme pixely, tady máme displeje, to jsem vůbec nevěděl, počkej, ale já určitě budu, víte co, já si vezmu ten timer, protože ten si myslím, že se mi bude na jednu věc do toho mýho obvodu hodit, jo, když tak ho nepoužijem, stojí 3 kila, to nevadí, pěkná radiosmikina, kámo, tam si mých $300, tak, důležitý ale říct, že tohle není vůbec to místo, který jsem chtěl najít, jo, takže to tady takhle hodíme, já jsem to naložil, dobrý, teď otázka kudy, já si myslím, že dolů, prostě jsem říkal, že potřebujeme nahoru, tak prostě pojedem co nejvíc nahoru to půjde, jo, počkej, jo, tak jedem správně, viděl jsem video týpka, který jel s třema plnýma vozíkama a tady spadl dolů, takže to jo, doufám, že se mě nestane, což je další věc, my jsme k tomuhle mohli napřipojit vozejk, jenomže pak už nebude fungovat to vykládání, že, no, uvidíme, to je jedno, a podle mě jdem určitě správně, tak, ale tady už vidím mraky, yes, a jsme správně, protože tady máme nový matroš, který podle všeho by měl být pekelně drahý. A samozřejmě, když už to máme ty mraky, tak pokud se nepletu, tak tato věc se jmenuje Claudium, což teda, já nevím, jdeme těžit mraky, nebo jak bych to nazval, ale no, ale jo, okej. I tím drillem vidíte, že to těžím extrémně, nebo ne extrémně dlouho, ale jako dlouho. To znamená, že jakýmkoliv jiným krupáčem si myslím, že bych to možná nevytěžil, nebo to těžil fakt dlouho. No a mým cílem teď samozřejmě bude natěžit plný kamion tohohle Claudia. Nemám tušení, za kolik se to prodává, jenom vím, že ten týpek v tom tutoriálu doporučoval. Tak uvidíme. Tam, že to nebude dolar za jeden kus. To vidíte, se vyjde tam to extrémně moc, jo, takže neodjedu, dokud to nebude plný. Jakože se vedry jmenuju. What? No, ale já myslím, že už tam o moc víc nevejde, přece jenom nerad bych to po cestě postrácel. Takže jsme naložený. Vejde se tam toho fakt strašně, vzpětíte tady, tohle všechno jsem tamhle vykopal až tam dozadu. Už tak 10 těchto těch jako hrudek, což je dost. Teď velice opatrně dolů, jo. Velice hodně opatrně dolů. Obzvlášť v tomhle úseku opravdu opatrně. Ne, ne, co to je? Co to, ty vole, proč jsi zatočil? Tak, opravdu opatrně, ty ve trošku ve mně hrklo, ale je to dobrý. No a mě teda zajímá zásadní otázka. Je to opravdu tak drahý matroš? Čekaj, hele, vezmu jednu větší kouli, velká kouli. Wow, krásná koule. Vím, že velká tady ta koska zlata se prodávala za $40. Kolik mi dá za tohle? 61. To není špatný. No ale ještě bychom to mohli zkusit přepálit, ne? To je celá pointa toho mýho setupu, který plánuju. Jo, ale co mi nedošlo, ani z toho ta naše pec zvládne. Počkej, vezmeme jeden kus. Počkej, tady to ani dávat nemusíme, ale teď jde teda o to. Já nevím, jestli budeme potřeba větší pec, nebo jako lepší, já se bojím, že jo. O ne, potřebujeme lepší pec. No, to jsem trošičku zapomněl. Kot, to jsem nedomyslel. Ale tady, Advanced Furnace 5200. A ještě píšu, že je tady někde lepší. A to je tahle ta Atom 8 Furnace 7600. To znamená jenom jednu věc. A to, že tady necháme zaparkovaný tohle a jdem těžit zlato. A musím se vám k něčemu přiznat, to těžení toho zlata už mě naprosto brutálně leze krkem. To je tak nadlouho, neefektivní a pomalý. Já už ho nechci ani vidět. Musíme to dneska nějak zařídit. Já chci peníze, já chci bez práce, já chci být spokojený. A to zatím nejsem. Přesunul jsem si pozemek, aby jsme to měli blíž. To je důležitý. A tou vrtačkou je to sice krásný, skvělý, rychlý, ale skladání to do tohohle nákladňáku je ten největší voprus na světě. Hele, doufám, že už teď naposled v životě vykládám to zlato a už ho nechci ani vidět. Tak, dej mi prachy 7,5 litru. Ok, kamo, beru. Máme rovných 10 tisíc. To znamená, že to naparkujem takhle sem. Koupíme teda tuhle tupec. $5200 minus. Nevadí, naložíme, odvezeme, vyložíme, tohle dáme pryč, tohle rozbalíme, dáme sem,
pes. A teď doufám, že je to ta správná pes a že to bude fungovat. Vezmem si jedno Claudiu. Vlastně to můžeme dát rovnou semka. Tak a teď mě prosím tě ukaž, že to vypálíš. Yes, to je vypálený. No a teď si můžeme udělat takový malý průzkum. Od začátku už mi píšete, abych si koupil jednu zásadní věc. Tak já ji teda koupím. Ona není vůbec špatná. Máme to přímo tady. Ježišmarja. Pardon, trošku jsem vám tam schodil dřevo, jo? Omlouvám se. Ale berem teda tohle. To můžeme rovnou rozbalit. Nice. Máme to tady. A co by měla být věc, která, když... Yes, když kliknu na to, tak mi to ukáže cenu toho materiálu. Takže tady, schválně jsem to nechal zlato. Syrový zlato $54. Zpracovaný zlato $102. OK. Tady, když kliknu na větší kosku, $46. Cloudy Knight. Počkej, tak to je skoro stejně drahý, jak to zlato. 48, 41. Dobře, to není moc. A zpracovaný Cloudy Knight. 200... OK, 238. To znamená, že je to dvakrát až třikrát výdělečnější než zlato. A to ještě není tak velký kousek. Ok, dobře. No, to znamená, že teď je čas na ten automatický setup. Já už jsem si to studoval, ale samozřejmě na automatický setup budem potřebovat strašně moc materiálu a všeho. To znamená, že tady to vysypem. Tak, počkej, takhle by to mohlo fungovat. Počkej, teď to necháme zpracovat. Tak, ono tam zatím napadá ten zbytek. Je stejná. Pojede obří klaudinitová kostka. Schválně se můžeme podívat, za kolik ji prodáme, ukáž. 462 a už jdou další. Yes, to bude hrozný vejvar. Takže počkej, rovnou tam naházíme ten zbytek. Tohle nevím, jak uděláme. Holci, tady jednu dávku budem srát manuálně, ale myslím si, že bychom mohli vydělat v mnohem jako peněz, aby jsme měli na celý ten setup. Tak, jdeme dál zpracovávat. Tohle to je samozřejmě taky extrémní oprus. Ale už brzo to bude mít automatický, doufám. Tak, hele, máme naloženo, aspoň to nakládání je teda o dost příjemnější, akorát mi to teda všude padá. No, od toho prostě máme hodně, nedá se nic dělat. No, ale teď přijde ta příjemnější část. Máme 4400, 10 000 za to minimálně chci. Tak, teď s tím, jak hloupě se to vykládá, ale tak snad to půjde. Tak, zvedneme to, co vysype se to tam všechno, tak, přesně takhle. Přesně takhle, počkej, a my bychom to mohli udělat úplně jednoduše, pojď. Dej mi 10 000. Yes, vezme si to všechno, počkej, ne, jo, ne, ještě drobíček tady zbyl, ale za tohle kolik to bude, tak 10, 11, 12 tisíc, za jeden náklad, to není vůbec špatný, a hlavně, ježíš, to auto, to vykládání, ježíš, to, ok, tak to bylo kolik, 13 tisíc za náklad, nice, dobře, tohle můžeme sundat, yes, tak tady jsme se zrychlili třeba o 3 minuty na vykládce, no tak tohle je bomba. Peníze teda máme. No a to znamená, že teď nás čekají nákupy, které nebudou úplně jednoduchý. Mám tady seznam, co všechno potřebujeme. Jednak teda samozřejmě budeme potřebovat tyhle blueprinty, takže já jedu nakoupit. Hned vám potom vysvětlím, jak fungují. $170, dětský peníze. Tak rovnou se všechny můžeme naučit. A je pak samozřejmě budu mít tady v tom kladivu už uložený, to znamená, že pak je můžeme postavit, ale taky to má háček. Ale všechno, nebojte, všechno se rozvíte. No ale teď to začne, protože potřebuju určitě tady to, no ty mi to bude potřebovat strašně moc. Mám pro vás ty zprávy. Ta dobrá je, že máme naloženo. Ta špatná, že máme naloženo tak desetinu toho, co doopravdy potřebujeme. A ta nejhorší zpráva je, že jsem zapomněla jednu velice, ale velice podstatnou věc. A to je nejdražší položka na mém nákupním seznamu. A to je samozřejmě větší pozemek, protože jak vidíte, můj pozemek nevypadá jako pozemek, ale jako sklad ještě věcí, protože se sem už nevejde vůbec nic. No a to znamená, že musíme jít tamhle. Máme tady novýho pana prodavače, tak dobré, zapíšem papíry. No a teď moment, my máme takovýhle pozemek, když chceme úplně ten největší. Nic, já ani nemám na ten největší pozemek. Co děláš srandu? Co mám teda koupit? To je tak drahý. Proč mi to dělat? Já potřebuji fakt velký pozemek. Psali tam, že potřebuji ten největší, tak snad 9 bude stačit? Nebo jako, to snad ne. Mě 2000? To nemůžeš myslet vážně. To nemůžeš myslet vážně. Počkej, ještě když už jsme tu, koupím jednu věc. Co je tohle? Tak, to berem. A ještě k tomu můžem zkusit tady třeba páčku, jo. To je jedno, vyzkoušíme. Jste za dolaru, já kde mám ty
peníze tisknout, já fakt nevím. Já jsem myslel, že máme po penězích vystaráno, ale to samozřejmě nebude mít nikdy, dokud nebude mít svůj automatický setup. Takže, tohle jsme naložili. Taky, to teda můžeme vyložit. Mě zajímá, jak to funguje unbox. Dáme to třeba sem, ta. Yes, yes, to jsem chtěl, tohle je ta zeď, že mě tady nebude moc nikdo otravovat. Sice jsem na private serveru, jo, ale dobře, možná příště půjdem na normálně, nikdo mě sem nebude moc chodit. Co jsem chtěl, počkej, open. Jo, jasně, já to můžu vypnout, zapnout, dobře. A můžem to vypnout a zapnout tady páčko? Jo, já, je to potřeba kábel. Dobré, jdu rychle jenom pro kábly, dejte mě, tady, díky. Nevím, jestli potřebuji wire nebo cable, tak radši beru obě. $25, to jsi se zbláznil. Zbájem. Jak to tady se vidí červeně, ne? No, počkej, já vyzkouším tohle, tak. Počkej, když kábel zapojíme semka a dáme ho třeba tady do toho. Tak, máme tady tohle a teď bude to, dobře, možná to nebude fungovat, hergot. Dobře, tak to možná nefunguje, jak jsem si myslel, ale tohle stejně budem potřebovat. No, tak to prostě může vypínat, zapínat, takhle to nevadí ničemu. No a věc, co jsem vám slíbil, že vám ukážu, jsou ty blueprinty, protože ono, když stavíte něco jako blok, jako sloupek, zeď nebo cokoliv, tak vy si nejdřív musíte postavit ten blueprint. To znamená, že ho takhle postavíte. Jenže vy nepostavíte reálný blok, vy jste postavili jenom blueprint. To znamená, že musíte vzít nějaký další materiál, fláknout ho tam a samozřejmě až pak to postavíte. Můžete tam dát cokoliv. Já jsem tady zkoušel ty trapdory, které budeme potřebovat a postavil jsem se jestli zlata, což je dost plejtvání, ale tak jsem prachač a teď jsem si ještě tady omylem respawnul auto. Ale takhle to funguje. To mi do příště budem určitě potřebovat. No ale dneska jsem brutálně přecenil síly s těma materiálem, že až vidím ten seznam, tak je mi z toho špatně a budeme potřebovat ještě mnohem víc peněz. Co znamená, že plán na automatický zpracování surovin se přesouvá na příště. Příště na to aspoň bude mít čas, všechno to uděláme. Koukal jsem na naprosto ultimátní tutoriály, fakt budete čumět, tak automaticky to bude. Doufám, že to zvládnu. Mezi tím vydělám ještě nějaký prachy, na to všechno máme. Připravím si to a příští díl bude mega hype. Doufám, že se těšíte stejně jako já. Moc vám děkuji za podporu téhle série a mějte se krásně. Čau, čau.